Mám to štěstí, že výtvarnice Iva Ouhrabková bydlí jen kousíček ode mě. A protože já miluju zahrady a žádnou zahradu nemám, a Iva je neskutečně velkorysá a umožnila mi čas od času se zastavit u ní na zahradě, takže toho využívám. No a sem tam, když má Iva čas, tak se u ní taky zastavím na čaj a na kus řeči. No a nedávno, když jsem se dozvěděla, že Iva bude mít svoje narozeniny, tak jsem jí nabídla, že bychom mohli udělat takový malý seriál rozhovorů, vyprávění, kde bychom se podělili o tu skvělou atmosféru, kterou si spolu u čaje a u vyprávění vždycky uděláme. Takže dneska první díl. Ten náš rozhovor jsem rozstříhala na několik částí, abyste se měli na co těšit. A dneska začínáme životem v peci. Nic nepamatuju. Víš, jako že by někdo mi říká, a kdy jsi dělala tohle, anebo kdy jsi byla na tom sympoziu. Já to prostě nevím. To fakt nevím. To jako data, to jde mimo mě, prostě v nějaký době. No. Takže ale ta Milena Klasová, co mi to psala tu knihu a dělala dekorátorku na výstavách, tak ta v tom měla všechno jako, a to tam je takhle vypsané, takže já vždycky se jdu podívat a říkám, jo, tady v té době jsem dělala to. Protože tam to je seřazený, že jo, hezky. Takže máš v podstatě svoji životopiskyni. Ano, do 60. Do 60 máš životopiskyni. Ano. Takže teď bude potřeba mít novou životopiskyni. 6 let je nezmapovaný. Ano, mám 6 plonkových let, tak budeme mapovat zbytek. Ano. Jak říkáš, nový začátek, máme ty 2 šestky. Ano, to je hezký, 11, to je krásný, ne? A 2 šestky, to je hezký. No já jsem koukala na to, co jsme rozebírali minulé. A přijde mi jako hezký, jak jsme se bavili o tom tématu, a že ty tvoje objekty jsou vlastně 3 týdny v peci, to znamená všechno, co vypaluješ, tak máš takhle touhletou technikou? Ne, určitě ne. Ne? Ty, co jsou, to je strašný rozdíl, to jsou ty, co jsou, no tyhle byly třeba ty dole, ty divný kopce, nebo teda deštný kopce, tak ty byly v peci možná ještě díl než 3 týdny, protože tam se topilo, to bylo sympozium, a tam se topilo uhlím, a nebo oni topili uhlím nebo plynem? No, prostě jsou, uhlím nebo plynem. Tam oni nějak jako, to prostě tam je strašně stará fabrika, že jo, dokola kolem je těch 32 pecí, který prostě furt topí. To naloží do pece, jsou velký pece, zazdějí to ty vrata a pak se to prostě nahřejívá a tím, jak nechtějí, aby jim to porůpalo, protože to nebyly tam jenom moje věci, tam se dávají kanalizační trubky a všechno možný. Tak vlastně to byla nějaká pec, kde zrovna teda, když jsem řekla, že to nechci zasolit, no tak to byla pec, kde se nezasolovalo. No a když to vylezlo, tak já jsem z toho byla taková smutná, že to vlastně, když vidím, že všechny pece se zasolují, tuhle kvůli tomu nezasolovali. A vylezly mi takový bezpohlavní jako mrchy, jak říkám, no tak mi to, teda to tam ještě nechám. No takže to šlo další kolo, že jo, a to vlastně zase, než to vybořili, vyndali a řekla, že teda, jo, tak to tam dali znova a v té nejvyšší teplotě tam hodíš sůl. Takže to jsou ty 3 objekty, jak vlastně jeden ty jsou dole, pak jsem tam měla ještě takový křídlo andělský, to mi tady někdo rozšvihal, to bylo 2 metry vysoký, to je taky zasolovaný, na tom byl porcelán, pak mám něco na střeše porcelánu, jako taky keramika. Takže to potom udělá takovou tu hezkou zvláštní vlastně jakoby glazuru. Jako glazuru, ale já jsem určitě na to teda, když jsem to potom pouštěla znova teda do té soli, tak jsem na to dala porcelán a dala jsem na to nějaký kysličníky, aby se to zbarvilo, aby to chytlo nějakou jako barvu. A teďka jsou na tom natažený mechy, že jo, ale nebo nějaký prostě ale jinak to mělo úžasnou barvu a taky výbornou energii, že jo. Takže já teďka chci dělat ty hrnky na čaj, nebo ty misky zasolovaný, ale jako, že to bude raku, takže to vytáhnu v té nejvyšší teplotě, hodím to do hlíny, do toho, a taky se to zakouří a bude to v redukční atmosféře, se teda to objeví potom nějaká na tom krásnost. A každý to bude jiný, že? Nebo se to rozprskne, i to je jako ono. No, takže v podstatě, když ty to dáš do pece, na těch 14 dní, řekněme teda. No teď už to nebude, ale na 14 dní, protože to bude rychlový pál, protože to se udělá přežah a pak se to dá do téhle pece na plyn a pak to vytáhá a to vlastně, když to máš přežahlý, tak můžeš jet rychle s teplotou nahoru, protože už to je jako
prostě hotový, nebo hotový. Je to, už se to tak by nemuselo rozprskat. Jo, takže vlastně potom ta plynová jako záležitost, když to bude v plynu, tak to netrvá dlouho, to jsou rychlový paly. V podstatě lidi to dělají rádi, protože je to jako rychlá, musíš mít teda normální pec, elektrickou, tam to přežehneš a pak to dáš do týdle. A to, co máme na zahradě, to jsou teda ale většinou věci, které si nějakým způsobem teda zpracovávala delší dobu. No to rozhodně. To je jako všechny ty velikánský jsou a jsou pálený, většinou ty 2metrový, 3metrový, co jsou tam v tom hangáru, ty jsou pálený tady ve Vratislavicích, v plynu, plynová pec. Jo. A to tam je taky 14 dní to bývalo, jenomže ta už zkrachovala ta šamotárna. Tak to jsem stavěla přímo v peci, na velikost pece, půl roku prostě ty věci, každý den musíš stavět a celou pec jsem si jako pronajala a stavěla jsem to v ní. Že? A nebo ty, co jsou tady jiný. Tak... A teď mi řekni, jaký to je stavět něco v peci. To je skvělý. Jak se cítí člověk v peci? Já to miluju, já jsem asi ropak. Já miluju nejvíc na světě tyhle ty fabriky, kde je prostě binec, je tam prostě všude prach, jsou tam ty, jako můžu tam taky prasit, mám tam neomezené množství hlíny, tam se to nepočítá na 10 kg, není žádný množství, že jak se tady prodávají balíčky po 10 kg, tak tady prostě jsou tuny, tady se počítá na tuny a to mě baví, že přijede vozík, mám vozík celý hlíny, je můj vozíček, jo, tak to mám a mám prostor, já můžu se prostě rozvášnit a tam všude to poskládat, dokud mě nezačnou teda umravňovat, protože jak mám větší prostor, tak taky mám víc místa na moje věci a taky tam bývá technika, která mi s těma velkýma věcma může pomoct, že? Protože to neunesu, že? To už jsou pak jako takový obři. Tak to mě baví, to je prostě nejlepší. Takže ty máš pece trošičku jako továrnu na čokoládu. No a teďka, když jsem byla jednou v peci v tom, to bylo fakt, se tomu strašně, to byly takový titulky v nějakých novinách, v Pane Véži, na sympoziu, kde jsem přijela a tam jsme měli jako taky fabrika krásná, nádherná a pak jsme šli do pece se podívat, jako v čem se bude vypalovat. A já byla zvyklá tady z té šamotárny, že jo, v Proseči, to jsou prostě 10 metrů dlouhá pec, 3 metry široká, 3 metry vysoká. Tak to je tak akorát pec pro mě. No a teď přejdu tady do Pane Véži, tam byla pec asi 2 metry, nebo no postavila jsem se tam, ale nebylo to nějak jako to. A ten půdorys taky žádný velký. A já jsem tam zklamaně vešla a říkala jsem, no to je teda mrňavý. A hned to tam psali, že z Čech výtvarnice hned. To tam je fotka i na té titulní straně. Jak jsem a to je teda který stát? Pane Véžis je Litva. V Litvě si to dělala ostudu. Ostudu jsem udělala, ta totální. A oni teda tam byli ale neskutečně dobří a hodní a bylo to tak jako hodně podobný tady tý Proseči, takový jako free. Takže jsi uskromnila, co se týče velikosti. Ano, taky jsem věděla, že to musela jsem to všechno nechat, že, protože to jako nepřiletí zpátky. Takže to, co jsem tam udělala, to tam zůstalo, oni jsou ale velmi, tam teda si to strašně považujou. A těch lidí, který oni pozvou, je pár. A mají, opravdu se o nás starali, jako opravdu to jsem nikde nezažila. A když jsme přiletěli, tak už na letišti prostě byli nějaký uvítací výbor. A v každý den jsme vycházeli v novinách jako fotky nás, co děláme, neděláme a tohle. A mají na to celý muzeum jako keramiky. A když jsme odlítali, tak tam stavili nový muzeum, protože tohle už jim nestačilo. A bylo to jako tak, že ty lidi, to jako Liberec asi, to Pane Véžis, a ty lidi nás už znali z těch novin, takže když jsem si šla koupit něco, tak oni mě zdravili a byli strašně milí a příjemní. Bylo to tam fakt nádherný. Takže jsi vyzkoušela, jaké to je být celebritou. No, mně to přišlo, že fakt jako to jsem si přišla taková jako, že to bylo hezký. Asi by to člověku mohlo líst do hlavy, ale mi se tam hrozně dobře dělalo. A bylo to takový. A potom bylo, ale co bylo teda krásný, vernisáž. Protože samozřejmě tam byli lidi, jako to je vždycky pozvou pár lidí z celého světa.
Byl tam Australan jeden, pak tam byl jeden takový, dělal paperclay, vždycky dělal nějakou exibici. Měli jsme přednášky, jsou vždycky povinný přednášky ještě pro veřejnost, kde to opravdu ty lidi zajímá. Jo. No a co jsem to chtěla říct, něco tam bylo takového. Jo, ta vernisáž, jako večer přišla paní, jako architektka, která, že bude instalovat ty věci. A většinou to bývá boj o místa, když víme galerie, že jo, tak každý by chtěl nějaký hezký místo a tohle. No ale tohle s někým se nebavila, jako říkala, že neumí anglicky, což teda byla určitě umělá, ale prostě řekla, že neumí anglicky a s někým se bavit nebude. A nikdo tam neměl přístup. A ráno to bylo nainstalovat. Přes noc instalovala, druhý den byla vernisáž, ona to všechno nainstalovala. Byl tam teda kolem toho nějaký konflikt, že někdo nebyl spokojený, jak to nainstalovala, ale ona se s někým nebavila a mám jí někde na fotce, to byla opravdu magická žena, jo. Ta teda jako fakt, ale asi to jako držela ty hranice, udělala to dobře, protože jinak bychom ji rozcupovali, že to tak bývá. No, pokud máš na něco jenom jednu noc, tak ano, a ještě jo, na diskuzi. No, ale i jako, že ona měla k sobě lidi, ale hlavně nepřipouštěla diskuzi, jako ani se neptala, kdo to chce jak nainstalovat. To bylo jako dobrý. Že prostě, protože se tvoří prostor, že jo, já si myslím, že to je dobře vymyšlený, že když vystavuješ sám, tak se to tam nainstaluješ, ale jestli někdo jako zručí za kompozici celé výstavy, no tak je to prostě, to má na zodpovědnosti, že jo. No a jak dlouho trvá takovýhle sympozium, nebo trvalo? 4 neděle? Měsíc. To je hezký. To je jako pěkný. Když je dobrý sympozium a trvá takhle, tak je to dobrý. Jo. Ale znám i jako hrozný sympozium. No, ale... A na té naší zahradě, kam já ti chodím vysoky obdivovat, tam máš něco ze svých sympozí, nebo to? Jo, tam je hodně jich. Není to všechno, ale jich hodně. Protože něco jsem dělala v Rakousku, něco jsem dělala v Polsku, v tím Boleslavci, tak to je pak ze Slovenska jsem si přivezla. No, jako když to lze přivízt, že jo, tak to přivezeš, no, ale někdy nemáš šanci, kam se lítá, tam nepřivezeš. Takže když něco takhle chceš přivízt, tak si to vezmeš potom sama vlastním autem, nebo to nějak? No, nebo si někomu musím, protože mým autem to třeba nepřevezu, že jo, ale, nebo to nějak zorganizuju, ale ono většinou si to tam nechávají, jako jenomže ty moje věci jsou veliký a tak něco tam zůstane v těch jejich sbírkách, že my to děláme vlastně pro ty sbírky, to nemáš si co vozit domů, jo, takže leda, když to třeba do těch sbírek se jim nehodí, jo, nebo Rakušani tam mají takový obří věci, tak mi pak jedna věc jako zbyla, že jo, nebo se jim tam nehodila k tomu, jo, tak jsem si ji odvezla, ale jinak jako tam nemáš co si vozit domů, že? No a v té zahradě teda je nějaká socha, která měla nějakou opravdu ale zajímavou historku, jak jsi se vůbec dopravovala? Protože některý jsou tak veliký, že si říkám, že bych chtěla vidět, jak to jsem dopravovala. No jako většinou je dopravuju na nosítkách, jako z Márnice. A to jako když některý prostě mi ty nosítka zlomějí. Takže tam jako jsem si přivezla sice nosítko, ale to se rozlomilo a pak nebylo jak tu sochu vzít, protože ji musíš jako sklopit a pak ji jako níst na těch nosítkách, jako to a vlastně dá se tam, už mám takovou jako vychytávku, protože to se musí sklapit, nemůže to žuchnout, že jo, nemůžeš nic a tak. Tak si myslím, že to je jako tak to bývá jako někdy jako docela příšerný, takže třeba jsem si myslela, že si ji převezu a pak někdy bývají ty chlapy takový rychlejší, než se stačím jako, že to teda naložej a vemou jí a ten jeden jí vzal a vlastně držel půlku a spodek kupač. Tak to pak vezeš 2 malý, no tak to já na to nemám nervy, jako, když tohle. No tak to jsou různé věci, které to tam třeba zůstane právě, protože to oddělají. No. Nebo tady s tím práskly, to vlastně tady, jak jsem přivezla z toho ty zasolovaný, že jo, tak jeden ten kopec s tím švihli tady, když to vykládali, tak přímo ve vrátkách ji oddělali. Takže všechno to přežilo, celou cestu to přežilo a až tady ve vrátkách prostě jim to vyklouzlo a prostě ji rozlouskli. Tak to je pak smutný. A vlastně i to křídlo jako nějak jim spadlo. Tak já nemám to ráda, jako všechny manipulace s nima mě dělají hrozně velký jako bole břich.
No, jaký to je vzdát se svojí sochy, svýho díla, svýho dítěte? No to už teďka je to dobrý. Jako vím, že ze začátku jsem nebyla schopná ty věci prodávat. Ani nic, protože to bylo jako, nebo když mi ji někdo rozlouz, tak to mě taky nedělalo dobře. Ale měla jsem to jako, že trošku jako terapii, že jo, tak to bylo, když to stavíš takovou dobu v té peci, tak s nimi máš nějaký kontakt, já si s nima povídám, musím jim koukat do očí, že jo, oni jsou velký, oni se teda v peci že zmenšej, což je taky šílený, to mě vždycky vadilo, než jsem si zvykla na to, že musím počítat, že ten šamot jde dolů o 20% kolikrát a to je hodně, takže když máš prostě, koukáš tomu do očí, pak to je na podstavci, že musíš to tam donést do té pece na nějaký paletě, na nějakým tom, že šamotový desce a na paletě, takže máš pořád se ti zdá, že koukáš do očí a pak to vyjde z pece a ty na to koukáš dolů takhle. No tak to jsem byla naštvaná, takže pak už jsem s tím počítala, že jo, a stavila jsem co nejvejš, tak to je, tak já potřebuji mít ty vejšky a mám k nim vztah, že jo, jako jsou to fakt dlouho s nima, prostě musíš bejt. Ale teďka si myslím, že je čas, aby šli, když to někdo má rád, tak je to hezký, jako, že vlastně mi třeba paní jsem neměla na výpal pořádně v té peci, v šamotárně, jsem si pronajala tu pec a měla jsem tady v Severočeské galerii výstavu a oni říkají, jako, teda, že kolik budou chtět za ten výpal a já jsem říkala, a to seženu sponzora mezi tím, že jo, než to dostavím, půl roku dlouhá doba. No, půl roku to se naskáče ta cena, že jo, pak ještě výpal. A teď říkám, do prčic, no, blíží se konec, že jo, už to má se jít pálit, já furt nemám ani vidru, protože to strávím v té peci veškerý můj čas a tak. A teď se říká, no tak já už fakt nevím, co mám dělat a to. A pak někdo mi říká, ale teď ta jedna paní od tebe má přece sochy a strašně jako co ti fandí a tak by jako určitě by si ráda něco, když jí nabídnej z té pece. A říkám, no cokoliv z té pece si může vzít, jo. A tak jsem volala jí teda s takovým malou dušičkou a říkám, tak já, jestli by něco nechtěla, jako že prostě bych potřebovala zaplatit ten výpal a ona prostě, kolik potřebujete, já jsem říkala, kolik potřebuji. A říká, dobře, jak to posílám naučit. A říkám, no ale teď vy musíte si vybrat něco. A on říkal, no si pak vyberu. Jo, a fakt, tak to mě teda, to jsem byla dojatá a jsem pořád dojatá, že vlastně vůbec nevěděla, co se jako kupuje. Já jsem říkala, cokoliv tady si může vybrat. Jo. No a oni pak přišli s manželem, fakt si vybrali si slunečný, deštný a sněžný kopec. A co bylo krásně, jako oni mi volali třeba ráno, říkali, Ivo, přijďte na snídani, vychází slunce na horách, protože vlastně oni to mají na zahradě a tam ráno prostě svítí to slunko a oni ty vršky jsou skleněný. Takže jsme se tak zkamarádili a oni mají opravdu tyhle sochy slunečný, deštný a sněžný kopec. A to je jako, takže pak jsem jako jezdila na snídaně, na obědy, na večeře zapadá slunce na kopcích. Přijďte na večeři. Tak to je kouzelný. Tak to je krásný, fakt. No a dneska mi volali, jsem měla narozky, volala mi paní a říká, zrovna jsem tam to vaše divné vlnění, jakože se jmenuje divné vlnění, tak jsem to tady, tak jsem sekla trávu a vím, že máte dneska narozky. Tak mi volala, že mi přála, že sekala kolem divného vlnění. Což jí nepřeju, protože ty sochy jsou takový zahnutý a musí kolem nich sekat trávu a oni jsou tak jako ještě laskaví. Divně se vlnějí. Divně se vlnějí, blbě se kolem nich určitě seká. Tak tohle byl první díl našeho rozhovoru a v tom příštím se můžete těšit na povídání o tom, kde se berou jména Iviných soch. Tak za týden. Naschle.